Tak čas už známe a teď si budeme povídat o prioritě času. Čili jak nastavit fotoaparát tak, aby preferoval nastavení, který mu řeknu. Je to tak? No, je to tak. Tenhle ten režim, priorita času, se označuje různými písmeny u různých výrobců. Třeba tady máme Canon, u Canonu má tenhle ten režim označení TV, u Fuji žádný takový označení není. Protože... Tady se označuje rovnou na kolečku. Ale třeba u Nikonu, u Sony, u Olympusu a já nevím u čeho ještě, tak ten režim je S. Takže jako shutter. Otočím kolečko, nastavím si tam S-ko a co se stane? Stane se to, že některým z těch voličů, který je nadefinovaný, buď je to ten přední, nebo to může být zadní, podle foťáku, tak si nastavuju hodnotu času, který chci použít a foťák mi k tomu automaticky dopočítá potřebnou clonu, případně i potřebnou citlivost, ISO, podle toho, kolik je světla. A kdy takovýhle režim použiju? Kdy potřebuju si nastavit čas? No, potřebuješ ho tehdy, kdy ten čas je pro tebe prioritou, to znamená při focení pohybu. Mm-hmm. A teďka záleží na tom, jestli budeš chtít používat dlouhý čas nebo krátký čas, záleží samozřejmě na tom efektu, který ho budeš chtít dosáhnout, ale vlastně vždycky, když budeš řešit to, jak má být zachycený pohyb, ať už ostře nebo rozmazaně, tak je pro tebe důležitá priorita času. Takže v minulém videu, kde je čas, nebo video je o čase, openingu. Tak tam se, a openingu, tak tam se můžete podívat, jak se ten čas nastaví a co který čas udělá, ale každopádně, když budete třeba střídat světlý, tmavý scény a nechcete tím pádem řešit clonu, potřebujete, aby byla dopočtená, tak je dobrý použít prioritu času. No, můj fígl je jednoduchý. Kromě toho, že v prioritě času máme automaticky nastavenou clonu, tak doporučuji mít ještě nastavený automatický ISO. Protože pokud se dostanete do horších světelných podmínek a foťák už by neměl clonu kam otevřít, tak potom by ty fotky fotil příliš tmavý, kdybyste měli nastavený krátký čas. Nebo příliš krátký čas. A tím, že máte nastavený automatický ISO, tak se tohohle toho vyvarujete. No, takže když budu vědět, že chci pro zachycení nějakého pohybu 50, tak si nastavím 50, clona ISO se mi spočítá automaticky a já vím, že můžu dělat panning třeba. Když budu chtít, aby ta fotka byla ostrá, tak si tam nastavím třeba 1000, abych věděl, že to tou 1000 bude fotit, ať jsem na sluníčku, nebo ve stínu, nebo kde. Zkrátka ten foťák změří hodnotu expozice, nastaví clonu i ISO a je vyřízeno. To znamená, režim priorita času je ideální pro focení sportu, pro focení pohybu obecně. Když máte vyzkoušeno to, jakou hodnotu času budete potřebovat, stačí pouze nastavit a je vyřešeno. Takže to je docela jednoduchý. Vy to vyzkoušejte a dejte nám potom vědět, jak se vám prioritně časovalo. Mějte se hezky, ahoj. Ahoj.